Mám tady pro vás na zkoušku Make-up Tirtir, je virálně známý odstín Porcelain 17C a já ho jdu vyzkoušet. Mě taky dostali, viděla jsem ho všude možně, si říkám, že ho musím vyzkoušet. Vypadá to takhle. Já jsem si objednala z Notýna za nějakých i s poštovným 370 korun. Mám teda to menší balení. Odstín vůbec nevím, jestli jsem se trefila nebo ne. Vypadá takhle, krásně zrcátko, houbička. S houbičkou jsem to takhle, takovouhle nikdy nenanášela. Opravdu ho vidím poprvé, mám ho ještě úplně zavřený, takže vůbec nevím, jak to dopadne. Všichni tak strašně chválili, že jsem ho musela a potřebovala zkusit. Takže já nabírám, do ty houbičky namáčím, tu houbičku namáčím do produktu, dá se mi, že je to málo, ale nevím, a jdu zkusit. No, určitě barva je světlá, ale na zimu se může hodit. Zkusíme to, krytí je, bych řekla, vysoký. Docela hezky voní a je to teda doba, než si ho vůbec nandám. Trvá mi to dlouho. Takže já to pak dočuknu pudrem, to bylo něčí a dám vědět. Takže snažila jsem se to nějak trošku dočuknout, trošku dohnědá, ale není to pořád ono. Takže pádně krabička je krásná, krásně do kabelky se hodí, tak kdo má rád větší krytí, tak je to super, zrcátko v tom je taky, takže se vidíte hezky. Mě vidíte po nějaký době, jo, jako moc se nehnul make-up, ale pořád mám vrstvu nějakou, takže virálně jako jo, super, ale asi ho spíš hodím do šuplíku, nebo možná využiju na nějaký ples, uvidím.